Chtěl bych vám představit software XPS Network, který trenérům slouží ať už pro přípravu tréninkových jednotek, ukládání sbírek svých cvičení, kreslení animací či diagramů, a nebo práci pro úpravu videa. Trenéři akademii budou software využívat zejména pro přípravu cvičení, ať už pro vlastní potřebu nebo pro širokou veřejnost. Ten program je fantastický a já jsem nadšen i z toho, že v tom budeme pracovat všichni, a to jsem se bavil s kolegama, tak do toho jdeme. Chceme udělat databázi brankářských cvičení, inspirativní nejenom mezi náma, mezi sebou, ale i pro tu nejširší fotbalovou veřejnost, abychom ukázali podle našeho mínění nějaké ideální cvičení, co by brankáři měli dělat. Takže já v tom vidím obrovské možnosti. Samozřejmě bude záležet na tom, jak je využijeme. Součástí softwaru je i kreslítko cvičení, ve kterém se dá jednoduše kreslit diagramy a animace. To znamená za použití statických snímků nebo jednoduchých videoukázek představovat hráčům své cvičení nebo naučené herní kombinace. Je to perfektní nástroj. Dneska v dnešní době je nutný pracovat s médií a ta grafika tomu jednoznačně pomáhá v práci s klukama, ve zpětné vazbě a podobně. Aby to mohlo sloužit komplexně pro ty akademie, tak je třeba, aby jsme sjednotili vlastně to prostředí, k čemu to XPS by mohlo posloužit tím, že je komplexní, že se jedná jak o grafiku, tak o videa a animace, takže je to komplexní program. Musím říct, že protože jsem ještě donedávna vlastně hrál, takže jsem na to neměl moc času, ale tím, jak si připravuju tréninky vlastně každý den, tak si myslím, že mi to hodně pomůže, a můj kolega trenér David Kestl mi říká, to je přesně pro tebe. Takže myslím si, že toho využijeme, ale jako každá nová věc je potřeba se to naučit a pak asi už to bude jednoduchý. Určitě vůbec obecná databáze a databáze všech možných měření a ukázků tréninku a statistik a vlastně sjednocení ty trenérské aktivity, těch trenérských věcí jsou velice důležité a i tenhle ten systém zase ty akademie posune dál.